hlavní nádraží. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Děkujeme za pochopení. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Děkujeme za pochopení. Zastávka u viaduktu. Viaduktu. Zastávka Rajchlova. Rajchlova. Zastávka Dukelská. Dukelská.
stanicí zastávka Zimní stadion. Zimní stadion. Votická. Příští zastávka Průmyslová škola. Průmyslová škola. Příští zastávka Brigádnická.
brigádnická. Zastávka, autobusové nádraží. Autobusové nádraží. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Autobusové nádraží. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Děkujeme za pochopení.
Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Děkujeme za pochopení. Zastávka Brigádnická. Brigádnická. Příští zastávka Průmyslová škola. Průmyslová škola. Příští zastávka Botická. Botická. Příští zastávka Palmová. Thank you.
Palmová. Zastávka Zimní stadion. Dukelská. Příští zastávka Rajchlova. Rajchlova. Příští zastávka u viaduktu. Viaduktu. Příští zastávka Hlavní nádraží.
hlavní nádraží. Konečná zastávka, prosíme, vystupte.